abych vás přivítala na našich tradičních hovorech s. Je mi velkou ctí, že mezi námi můžu přivítat našeho místního rodáka, pana magistra Víta Vojtu z Nové Vsi. Jsem potěšena, že se nás tady sešlo tolik a věřím, že otázky, které budete pokládat našemu hostu, budou vždycky, jako vždy, fundované, budou svědčit o tom, jak máme vzdělané obyvatele tady u nás ve Frýdlantě a pan magistr Vít Vojta nám určitě něco sdělí o tajuplné zemi, která je hodně daleko. Jejíž písmu zřejmě mnoho z nás nerozumí, ale určitě si rádi poslechneme historii, současnost, tradice a všechno, co k této zemi patří. Já mu přeju, ať se mu doma líbí, ať se tady cítí skutečně jako doma. Vítejte u nás. Přeju pěkný večer. Dobrý večer, já děkuji paní starostce a mé učitelce za krásný úvod. Jsem velice poctěn, že mohu vystoupit ve frýdlantských hovorech, kam chodí jenom sami znalci, takže se budu snažit, abych se na ně dotáhl. A jestli dovolíte, tak mám připravenou krátkou prezentaci, která by to měla všechno uvést, ale protože jsem byl poučen, že program zde bývá interaktivní, tak se budu snažit jenom tak proběhnout několik informací o Číně. Já poprosím, jestli ještě předtím, jestli bychom si mohli ještě sednout, než to, ať nenarušujeme tradici naší. Jo, posaďte se. Já bych ještě přece jenom si myslím, že může, i když vás tady asi všichni znají, jak jsem pochopil, i z toho, že přišel takový počet lidí, tak jestli by bylo možné říct něco ještě tak nějak všeobecně, než začneme tou prezentací. Pro ty, kdo vás neznají, jestli můžete nějak shrnout, jaký máte vztah tady k místu, kde jste teďko, jste přijel z Prahy, takže jestli můžete nějak něco takhle uvést. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem tedy jménem Vít, příjmení Vojta, a jsem z Nové Vsi, z Podletiště. A jsem tady vlastně zakotven přes mé předky. František Bosák byl můj praděd a byl to ředitel měšťanské školy, můj děd Vladimír Horáček, se stavěl ten čerstvě zbouraný Harcovský most. A tak se vlastně ta rodina sem dostala. A já jsem vystudoval nejprve u pana ředitele Milaty základní školu 5letku na Nové Vsi, pak tedy základní školu Komenského a následně gymnázium, to už bylo v 80. letech, čili v té nové budově. A pak jsem odešel studovat do Prahy. Na Univerzitě Karlově na Filozofické fakultě jsem studoval sinologii v 2 oborů spolu s orientalistikou, kterou nám posléze zrušili. Tak jsem studoval ještě tibetanistiku, kterou nám také posléze zrušili. Takže jsem končil sinologii s etnologií. A pak jsem tedy v rámci odpírání základní vojenské služby studoval ještě jednu vysokou školu. A to byly práva, které jsem vystudoval v Plzni. Rád se k tomu hlásím, protože jsem tam poznal řadu expertů, včetně profesora Eliáše, který vlastně vytvořil ten nový občanský zákoník, a končil jsem v roce 1999, kdy ještě nebyla plzeňská škola privatizována, neběžel tam ten privátní program. Můžu poprosit mikrofon. Mám nějaký technický problém s mikrofonem, tak si musíme takhle předávat, omlouvám se. Vím, že máte čínskou manželku. Potkali jste se v Číně nebo ve Frýdlantu? Potkali jsme se v Praze na Filozofické fakultě, když jsem utíral podlahu. Jsem tam pracoval v 0. ročníku jako uklízeč a mohu doporučit všem studentům. Takže pokud je někdo svobodný a nechce být, tak musí utírat podlahu. Je to takto poselství. A jak často se dostanete do Číny? Do Číny jezdím 5x až 6x do roka a teď se snažím ubírat, protože vždycky to znamená týden časového posunu, kdy je člověk jako praštěný
A když jsem to absolvoval vlastně 6krát do roka, tak jsem byl praštěný 4 roku. To tím časovým posunem nebo kulturním rozdílem? Doufám, že časovým posunem. Vy máte i 2 děti, mluví děti čínsky nebo česky nebo obojí? Tak ta fáze těch bilingvních dětí je taková, že většinou v tom útlém dětství do těch 3 let hovoří hlavně jazykem matky, čili hovořili plynule čínsky, pak se trochu zalepli ve školce a na základní škole, to už ty první roky velmi potlačovali čínštinu, protože měli pocit, že to je něco vlastně v té české kultuře nevítaného. Takže dneska hovoří česky i čínsky, nutíme je se učit písmo, což není lehké, takže, ale jelikož jezdíme do Číny pravidelně s dětmi, tak ten jazyk udržují. Když jsme toho písma, tak to je taková pro mě úplně nejvíce fascinující věc na čínštině. My jsme tady měli minulé, z vás, kdo byli minule na Frýdlantských hovorech, tak jsme tady měli arabistu, který říkal, že arabština je těžký jazyk, ale že jeho kolegové, kteří studovali synologii, čínštinu, takže většina z nich skončila v Bohnicích, ale to se netýká určitě vás, ale že je to velmi těžký jazyk a jeden z těch důvodů, proč je to tak těžké, je, že existuje asi 40 000 znaků, jestli se nepletu. Já v Bohnicích bydlím. Mnoho let. A bokem nebo v areálu? Ne, na kraji sídliště, vlastně katastrálně je to Troja. Nádherný výhled a les. A jinak tedy arabské jazyky nebo hebrejština je založena na abecedě, která ovšem stojí na souhláskách, takže ty samohlásky se domýšlejí, zatímco čínština stojí na ideogramech, na původně, řekněme velice lapidárně, na obrázkovém písmu, které má různý původ a postupně se vyvíjelo, takže se v něčem blíží piktogramům, jak je známe dneska při nakupování, když si otevřeme nový spotřebič a tam jsou ty návrhy, jak postupovat. Historicky za existenci čínského písma, která má asi 3,5 tisíce let, tak těch znaků skutečně vzniklo asi 30 až 40 tisíc. Řada z nich posléze zanikla a některé ty znaky jsou pouze pro jeden kopec nebo pro jednu řeku. Takže běžně se používá vlastně 3 až 5 tisíc znaků. Krásná literatura, vědecké texty absorbují těch 5 až 7 tisíc znaků a hranice gramotnosti je 1500 znaků. Všem nikdo neví, kolik těch znaků sám umí, nevím to ani já, ale protože i profesor čínského jazyka Číňan musí někdy hádat, co ten znak znamená, jak se čte. Takže možná i to písmo ukazuje na tu kulturu, že je taková kontextuální více než nějaká analytická, jako třeba ta naše, to jsem slyšel, to nevím, jestli to tak je. Dělala se na to celá řada výzkumů, ale většinou těch informantů bylo poměrně málo. Pravděpodobně ten způsob zkracování, hlavně staré texty, klasická čínština je nádherná v tom, že stačí 4 znaky a při překladu je z toho třeba udělat souvětí, abychom vystihli veškerý ten význam. Takže ten znak v sobě nese v podstatě i několik významů, zvuk a vlastně i ten obraz. Takže to všechno je opravdu velmi jiné nežli abeceda. Mě ještě zaujalo, že díky vašemu vzdělání, jak v té synologii, tak etnografii, tak právní a vlastně i to propojujete s biznisem, takže jste spolupracoval s našimi čelnými politiky a dělal jste jim tlumočníka na jejich zahraničních cestách. Co jim říkáte, že na co si mají dávat největší pozor, když jedou do Číny, aby neurazili Číňany? Tak mnoho politiků se neptá. A když se ptá, tak si vlastně nedá říct. Ale můžete jmenovat, to bych neměl, protože jaksi zpovědník, tlumočník a advokát, to jsou ty povolání, které musí mlčet. Já dneska můžu říct lecos, ale to bych neměl. Ty základní zvyklosti jsou odlišné v pohostinnosti, v rituálech.
Čína už od Konfucia 2500 let vlastně staví tu kulturu na tom, že se lidé rituálněji vítají, že se jim rituálněji nabízí nápoj, nabízí se jim v době jídla určitě oběd, večeře a podobně, a že se doprovázejí. Takže když přijde host, tak se mu jde naproti, tak se s ním tráví čas a pak se doprovází. Za studií mě doprovázeli jako hosta, když jsem ještě jezdil na bicyklu nebo autobusem, třeba na stanici toho autobusu, a člověk to bere jako velice teplé rozloučení a cítíte, že vám věnují to nejdražší, co mají, a to je ten čas jejich života. Můžeme si udělat takovou nějakou ukázku, jako že jsem třeba Číňan a vy mi chcete nabídnout skleničku vody, tak jak byste to udělal? A co mám dělat já? Tak když se přijímají dary, tak se přijímají zpravidla dvěma. Možná neslyšuje ty... No, radši kvůli nahrávce. Aha, kvůli nahrávce. Tak se přijímají dvěma rukama. Aha. Takže pokud se předává vizitka, předává se... A pokud bychom si, jak si chtěli přiťuknout... Oběma, anebo jdeme dolů, protože jsme skromní, ano, což končí někdy komickou situací, kdy oba jdou téměř k zemi nebo na stůl, že už to hlouběji nejde, aby ukázali vlastní skromnost a pokoru. A pak, když to pijou, tak jdou taky dolů, ne? Ne, no, vzhledem k tomu, že v řadě čínských oblastí a na venkově je populární pálenka, někdy vysokoprocentní, tak se může stát, že jdou potom také, ale zase čínský rituál velí, při pití se musí jíst, to je první pravidlo, což je pozitivní, a pak ta kolektivní kultura se hrozně stará krásně o opilce, takže je tam taková skupina vždycky, máme proto pracovní název loutkovodičů, která odvádí tu oběť domů a starají se o ně. Poslední moje otázka, a pak už bude prostor pro vás po té prezentaci. Jak početná je čínská komunita v Praze a jaké má postavení, nebo jak ji znáte? Je relativně malá, to znamená těch, kteří mají dlouhodobý pobyt nebo trvalý pobyt, je zhruba 5000 pouze. Pochopitelně je řada lidí, kteří jsou na krátkodobá víza, na turistická víza. Dá se očekávat, že bude také nějaká procentuální skupina úplně bez víz. A ta komunita je zajímavá v Evropě tím, že v podstatě z drtivé většiny, z 90% pochází z jedné čínské oblasti, to je oblast východní Číny, na jih od Šanghaje, provincie Zhejiang, relativně malá, odkud jsou takový nejživější, nejdravější obchodníci, a ti provozují většinu restaurací a i obchodů čínských, takže ať se ten obchod jmenuje, nebo ta restaurace Šanghaj, Hongkong, Peking, tak jsou to lidé většinou z Zhejiangu. Mají tam svůj specifický dialekt a dá se to poznat i nakonec na tom, jak vaří. Děkuju, máte prostor. Tak já děkuji za uvedení a to dnešní provedení spíš beru jako rámcování Číny, povídání o Číně, které by mělo následovat. Mým pravidlem je, že se při poznávání cizích kultur snažím co nejméně si říkat, že se mi něco nelíbí, že s něčím nesouhlasím, a více snažím pochopit a najít tomu cestu a pochopit, proč se lidé chovají v jiné kultuře tak, jak se chovají. Takže proto začíná i ta moje přednáška obrázkem, který je takový sporný, protože Čína má historii starou téměř 5000 let, tak se těch posledních 50 let velmi, velmi probírá, a přestože v dlouhodobém horizontu na tu budoucnost země nebudou mít až tak dramatický vliv, jak se očekává, tak stejně je to téma silné, které se vlastně obyčejně na setkáních, na takových diskuzních klubech a besedách probírá. Čína je velikosti téměř Evropy, proto je složena vlastně ten terén postupuje od velehor, které mají 6000 metrů, až po mělká moře, takové 4 stupně, proto je také velmi členitá.
je velmi lidnatá. My bereme Číňany jako jeden národ, ale Čína je složena z 56 národů. Ten nejpočetnější má přes 90%. To jsou vlastně etničtí Číňané Chanové. A tahle ta fotografie není vůbec z nějaké tlačenice, ale je to zcela běžná pěší zóna v běžném městě, v běžném dnu. Když se podíváme na etnicko-jazykové rozčlenění země, tak vidíme, že vlastně ta část, kde žijí etničtí Číňané, tvoří zhruba jenom 40% země. Čína je z více než 10% neobývaná a neobyvatelná, to jsou velehory a pouště, vidíme, že jich je relativně dost. A pak jsou tam etnika vlastně tibetsko-barmská nebo mongolská nebo středoazijská, která vlastně, a pak tedy jižní, která doplňují ten národnostní mix. Jak se vlastně s přechodem do 21. století v Číně vytvářela střední třída, tak auta jsou tam velice dostupná cenově, tak došlo k problému, že veškerá města takzvané první kategorie, to jsou města, která mají zpravidla 5 až 10 milionů obyvatel, tak dneska zápasí s miliony aut. A toto je výpadovka z Pekingu na Šanghaj v běžné každodenní špičce. Čínské písmo, pokud se píše plynule kaligraficky, tak vypadá takto, proto se tomu kdysi říkával pejorativně rozsypaný čaj. Ovšem, když se podíváme na některé základní znaky, tak nahoře 2 řádky, to je takzvané pečetní písmo, tak se psalo před 2,5 nebo 3 tisíci lety a ty znaky se vyrývaly do dřeva, kostí nebo želvých krunýřů. Postupně se začalo psát na hedvábí nebo na první předchůdce papíru, který Čína také vynašla, a znaky se postupně zjednodušovaly. Tady vidíme třeba znak slunce, který je takový srozumitelný měsíc, vůz a kůň. No, takhle se tvořil kůň. Letos máme rok koně, začal dokonce v pátek, čili ještě jednou děkuji organizátorům, že mysleli i na čínský svátek. Ten kulturní rozdíl je velký třeba i v počítání. My máme řád tisíců, tisíců je milion. Číňané pracují s řádem 10 tisíců a 10 tisíců je 100 milionů. Takže mají jinak posunuté řády, proto když se tlumočí, tak je to obtížné, zvláště pro lidi, kteří nepracují s čísly, jako jsou tlumočníci z Ministerstva zahraničních věcí, protože třeba Česká republika má 10 tisíců obyvatel, tedy 10 milionů. Čína má 100 milionů obyvatel, takže to je ta rovina čísel. A pak se jinak počítá i na prstech. Když se někdo objednává v Číně jaksi 2 piva, tak tohle je 8. No, tak to může dopadnout tristně. Číňané jsou usedlí rolníci z povodí velkých řek, takže jejich život je naplněn starostí o to, aby měli to políčko zavlažené a zase, aby v období dešťů nebyly povodně. Ale ta kultura je velice proložena dalšími národy, které jsou kočovné, které v historii Číňany opakovaně porážely a vlastně vládly jim někdy stovky let, jako třeba Mongolové. U nás se říká to obvyklé klišé, že Číňané jedí hlavně rýži. To není tak úplně pravda. Tady to je trošku pro frýdlantský spolek zahrádkářů. Žluté boby nebo velké boby, to je soja. Z té se dělá úplně všechno, z té se dělá mouka, kaše, sojový mozeček, sojový tvaroh, ale také sojové sěrečky neboli tvarůžky. A na severu se mnohem více nežli rýže vždycky jedlo proso. Prosné kaše, jako my známe jáhlové a podobně. A každá kultura má termín vlastně maso. Kočovníci z arabského poloostrova, když řeknou maso, tak to znamená ovci nebo kozu. Číňané, když řeknou maso, tak to znamená určitě vepřové, protože tradičně chovají prasata a drůbež. Jsou velice otevření, velmi rádi rozšiřují portfolio, velmi rádi se učí, což je opakovaným problémem, a tak vlastně do čínské kuchyně
vstoupila celá řada věcí z Ameriky a z dalších kontinentů. Jsou také velice otevření v rozvoji a nevyhýbají se třeba atomové energii. Tady vidíme velice moderní komponenty reaktoru. Tradičně Číňané mají velmi silný kult předků a nakonec je to jak k předkům, kteří jsou mezi námi, tak těm předkům mytickým nebo předkům rodinným, kteří už odešli. A proto se na každé svátky doma takto staví oltář, často se tam píše, tam destička se jmény předků a pálí se voňavé tyčinky, svíce, obětuje se jídlo. V té rovině těch žijících předků v Číně je platný zákon, že děti se musí starat o rodiče, musí je ekonomicky podporovat a pokud by tak nečinili, tak je to trestný čin. My známe symbol Číny draka, ale ten pravděpodobně vzniká už dávno, před 5000 lety, ještě v období těch čínských kmenů v povodí Žluté řeky, jako symbol hada, protože had je takové zvláštní zvíře, které nepije, nejí, vypadá to, že žije věčně, takže se stává vlastně symbolem záhady, mystériem a z hada postupně vytvořili Číňané draka. Ten drak má celou řadu komponentů jiných zvířat, jelení rohy, lví hlavu, sumčí vousy, hadí tělo, orlí, pařanty a tak dále. Tady si zrovna drak hraje s hořící perlou. Čínská kultura duchovní stojí na 3 systémech. Na taoismu, který se zabývá existencí člověka v rámci celého vesmíru, takže horoskopy, magie a to všechno stojí především na taoismu. Tady vidíme oběžnice slunce a Číňané si vybrali pro svůj 12letý zvířetník Jupitera, který obíhá kolem slunce téměř 12 let a je ze země velmi dobře vidět. Druhou součástí toho duchovního světa je konfuciánství. Konfucius žil před 2500 lety a byl to mimořádně vnímavý sociolog, filozof, pedagog, takže vytvořil systém, který do dneška ovládá celý čínský svět. Je to systém stojící na 5 trvalých hodnotách. Tou nejvyšší je laskavá lidskost, ovšem s kombinací s správností, tedy povinností, která se řídí většinou právem. A pak je to pravidlo dodržování společenských rituálů, společenských rolí a postupného nabývání moudrostí. A pak i toho, že ty věci, které nabydeme, tak se nakonec odrazí v tom, že získáváme důvěru, máme důvěryhodnost a to vyjadřuje Konfucius příkladem tedy, že jaká jsou slova, takové jsou činy. Třetí součástí čínské duchovní kultury je buddhismus jako náboženství, které je v tom společenském pojetí blízké našemu křesťanství. Lidé chodí do buddhistických chrámů obětovat a chodí tam vykonávat rituály. Ale principem buddhismu je nalezení cesty z utrpení a pak individuálně je to prohlédnutí. Je to prohlédnutí světa, který na nás vysílá různé záblesky, odlesky. Zdá se nám, vytváří obrazy, které neexistují. Víme dobře, že mediální svět dnes vytváří skutečnosti, které takové nejsou. Reklama nás masíruje a přesvědčuje nás, že kdo nemá často nové auto nebo nemá oblečení takové a takové, tak je nějaký. Čili buddhismus učí člověka probudit se, prohlédnout šalmu, jako to známe z díla Komenského, kde v labyrintu světa ráj srdce tedy hovoří o blídých mámení a těm buddhisté říkají zvířený rudý prach. Ta duchovní tradice je v Číně velice živá, i když se většina lidí
vydává za ateisty, tak jsou velmi pověrčiví, tedy řečeno naším jazykem. Oni sami vědí, že ten ezoterismus je velice pragmatický, protože ty věci fungují. Takže myšlenka a slovo vyvolává vždycky kauzální proces řetězení událostí, takže proto třeba Číňané nejsou přátelé černého humoru, protože černý humor je vlastně tak trošku přivolávání neštěstí. Takže když řekneme čínskému příteli, no je to jedno, už to máme stejně za pár, tak on řekne, kde pak? Já jsem si to naplánoval do 99 a tím anuluje tu naši černou věštbu a zase má ten karmický účet čistý. Tady vidíme mohylu vybudovanou kočovníky, vlastně takové zvětšené ovo, nebo eve, jak tomu říkají Mongolové. A tady jsou obětiny, sušenky, ovoce, jídlo a ty zelené lahve, to byla pálenka, která se rozlévá na obětiště. Symbol ryby znamená stejně jako u nás symbol míru, pokoje, u nás to jde do křesťanství, jak si staří křesťané malovali v písku rybu. V Číně ryba ještě foneticky vyjadřuje nadbytek, takže pro mě štěstí a míru ještě znamená nadbytek a k novému roku se vždycky přeje, aby byla ryba, to znamená, aby byl blahobyt, aby se nám dařilo. Stará čínská kultura byla velice provázaná s přírodou a totemická zvířata posléze našla svoje využití v čínském zvířetníku. My máme 12 vlastně symbolů zvěrokruhů, které běží v jednom roce. Číňané mají 12 let. Začíná to myší, končí to prasetem a my se nacházíme v 7. roce, v roce koně od minulého pátku. Nejvyšší hodnotou pro Číňany je stabilita, to znamená, že jsou ochotní lecos států svým politikům, státním představitelům strpět, jenom aby ta země byla stabilní, aby byla v míru a v pokoji. A tady vidíme znaky mír, které jsou vyvedeny v zelené barvě. Zelená je barva islámu a hlavně v západní Číně je islám rozšířený, fotografováno v velké mešitě v Xi'anu. Kromě zelené barvy Číňané milují hlavně červenou a všechny odstíny, čili i růžovou. Tady vidíme znak dlouhověkosti. Symboly dlouhověkosti, to je jedna z těch nejcennějších vlastně hodnot cílů v čínské kultuře, to znamená jeřáby, borovice, broskev. A toto je tedy narozeninový dort, který se zřejmě chystá pro nějakého Metuzaléma rodiny a proto má ten obrovský znak dlouhověkosti. No a jak ta čínská historie běží dlouho a dlouho, tak už staré čínské romány, letopisy psávaly o tom, že to, co připadá současníkům velmi dramatické a proto se vzrušují, rozčilují, někdy i zabíjejí, tak s odstupem několika staletí a mnoha generací je potom spíše pro zábavu a stejně tak se dříve vlastně nadšeně vítaný nebo někým obávaný vládce dneska stává vlastně ochranným puškem, kterého používají rádi řidiči a taxikáři, ochrání je před nehodou, anebo se jeho socha staví do kanceláře, kde rovněž zahání zlé síly a mění se tak v součást čínského tradičního panteonu. Takže to je z toho proběhnutí čínskou kulturou všechno. A teď bych rád uvítal otázky nebo náměty, co vás... Pokud máte někdo nějaký dotaz, tak zvedněte ruku, prosím, já vám předám mikrofon. Tak má někdo nějaký dotaz? Ano. Tak já vám pošlu mikrofon, protože mám dost silný hlas. Takže se zeptám přímo, protože my se známe tady s panem Vítem. A bylo krásné, když jsme se viděli v Maďarsku, kde jsem byl v termálech a najednou jste se tam objevil se svou manželkou
A tady zde přítomný Bohuslav Nevlud vás hned tam zvětšnil a vy jste nám na závěr daroval ještě pivo, takže to si pamatujeme. Ale já mám, čili to pivo jsem ani nevypil, já mám pořád tu plechovku doma. To budu mít takový suvenýr. Ale co bych se chtěl vás zeptat? Zaprvé je letošní rok a on se jmenuje kůň, dřevěný kůň, protože oni mají kov, dřevo, země a tak 5 těch částí, dřevěný kůň. Co to pro nás znamená? To je první, já už se nechci po druhé hlásit, tak já vám ještě... A po druhé, když jste byl v tom Maďarsku, tak když jsem se vám ptal, co tam budete dělat, nebo co tam děláte, a vy jste říkal, že tam děláte kurzy tai chi. To je ten cvičení. Takže já na vás mám druhou takovou prosbu. Vy jste mi slíbil, že to tady nám to ukážete. Pár cviků toho tai chi, aby jsme viděli, jak to vypadá. Je tady hodně zájemců, co by to chtělo tady s váma. Tak děkuji za více témat. To 2 jenom jsou. Já myslím, že většina piv má trvanlivost 6 měsíců. To ještě stíháte. Potom tedy k té otázce, ten zvířetník 12 zvířat, vychází to z pohybu Jupitera a ta konkrétní, většinou ta zvířata jsou symbolem. Ten obraz koně je obraz koně, jak běží tryskem po nebi. To, že je dřevěný, to znamená, že každý čínský rok má název složený ze 2 znaků. První, ten znak se vybírá z takzvaných cyklických znaků 10 nebeských kmenů, kde se 2krát otočí 5 živlů. Ty živly jsou, jak jste zmiňoval, to dřevo, znamená růst. Dřevo roste z vody, ze dřeva roste oheň, z ohně roste půda a z půdy roste kov a z kovu zase voda. Tak se to aplikuje v čínské medicíně a těch 5 živlů se otáčí vlastně v kombinaci s těmi 12 pozemskými větvemi, což je těch 12 zvířat, jinými slovy. Takže proto se potkalo dřevo, zelený růst s koněm pro letošní rok. Znamená to, že rok bude dynamický, znamená to, že bychom měli si vážit, neměli bychom určitě si na té dynamice přidávat, neměli bychom spěchat, neměli bychom se vystavovat nebezpečím přílišného spěchu, ať už v dopravě, v řízení auta a podobně. Ale kdybychom chtěli vyslovit jakousi věštbu, bylo by zapotřebí tu věštbu vyslovit pro každé jedno znamení, protože každý z nás má znamení podle roku, kdy se narodil a proto si má v tom daném roce dávat pozor na trošku jiné věci. Já osobně u horoskopu používám základní pravidlo, co je dobré, tomu věřím, co je špatné, to zvážím. Takže to je v té druhé části. Tai chi potom cvičení. Já jsem v tom Maďarsku jel za svým čínským učitelem, protože jsem vlastně léta cvičím u čínského mistra. Jsem takovým tím osobním žákem, který podle čínských tradic poklepal čelem před svým učitelem. A tai chi je původně filozofický termín, který znamená nesmírné vymezení. Můžeme tomu rozumět jako chaos, když přejde do jakéhosi řádu, tak to nesmírné vymezení může znamenat třeba vesmír. A ten má 2 základní složky, yin a yang, tedy těžké, lehké, dostředivé, odstředivé, co je nahoře, co je dole, slunce, měsíc a podobně. A v tom konkrétním cvičení se pracuje vlastně, učí se stoj, struktura těla a pracuje se hlavně na rovině mysl, dech, tělo.
na tom provázání, takže přenášíme váhu a pohybujeme se. Původně je to bojová škola, čili to cvičení vzniklo, to, co cvičím v 17. století a používalo se léta jako bojové umění a do dneška si to zachovalo řadu těch vlastností. Pokud bychom si něco chtěli ukázat, tak já myslím, že není zapotřebí se hýbat. Klíčový je už ten první postoj, protože chodidla souběžně, povolit maličko kolena, povolit hrudník, protáhnout se v páteři, vlastně jít do vrcholu hlavy, lehce přitáhnout bradu, tím se nám vlastně více propne to krční prohnutí a pak také bederní prohnutí páteře. A pak lehce spustím váhu, zatížím nohy a vnímám vlastní váhu. Dýchám do břicha přirozeně a mysl se napůl věnuje tělu a napůl je rozptýlena v prostoru, takže se na to úplně nesoustředím, ani dech není nějak řízen, jenom se snažím nadechnout a vést ten dech dlouze do břicha. Takže ten princip toho cvičení je nejprve se trošku srovnat sám, spojit mysl, tělo a dech a pak začít přenášet váhu z jedné na druhou. A ten přenos váhy, to je největší energie, kterou jsme schopni nastartovat, odraz, tak ten potom přenášíme postupně do ruky a podobně. Ale tai chi trvá hrozně dlouho. Když se na to díváte, tak je to velká nuda. Kdyby to dělal dobře, tak většina rychle usne. Takže to necháme na jindy. Prosím další otázku. No, prosím, jestli můžete používat mikrofon, i když máte silný hlas, tak já vám tady podávám. Já se chci zeptat na to, když prezident Nixon před více jak 40 lety začal s nadsázkou Libanky s Čínou, tak zdůvodňoval americkému obyvatelstvu, americkému národu svůj krok tím, že bez Číny se nedají řešit žádné světové problémy. Já se tedy ptám, jestli byste mohli uvést, co Čína k čemu přispěla, jaký problémy pomohla vyřešit na půdě nemohoucích nespojených národů v New Yorku, anebo jinak. Jak pomohla? Pol Pot, kde měl podporu? Od koho? Severní Korea, od koho má podporu? A Pol Pot, ten pokud je počet obyvatel na počet obětí, na počet obyvatel překonává soudruhy Stalina a Hitlera. Když severní Vietnam se rozhodl skoncovat z nějakých důvodů s Pol Potem, Čína ho potrestala a vpadla do Vietnamu. A došlo k válce. 3krát muselo, a to taky je úsměvné, víte, laskavé lidství a Čína. 100 000 dali teď na Filipíny, jak tam byl ten uragan. 100 000 dolarů. To není nic ani pro Babiše nebo pro Bakalu. Až to vyvolalo takový, řekl bych, až hněv nebo údiv, druhá nejsilnější ekonomika se takhle předvede před světem. No a ještě jednou věc zmíním, vidíte ty čínské potraviny. Já jsem slyšel, viděl na obrazovce, na televizi, jak Wagner říká, no, Pangasius, kterého máme v Tesku plno, v Kauflandu a všude. Oni to chovají v stokách. To je hrůza, čínské potraviny, to hrůza je. Včera jsem viděl film na dvojce o padělatelcích. Zase, čínský film musím zvedat. Další. Dobře, čili ta otázka je delší. Určitě od návštěvy prezidenta Nixona v roce 1972 se svět hrozně změnil, provázal se. Dneska se hovoří spíše o tom provázaném trhu, protože vlastně Čína je závislá na evropském trhu a na trhu Severní Ameriky. Na druhé straně zase ty trhy jsou určitým způsobem závislé na dodávkách z Číny a ten svět se provázal. Co přinesla, když se
podíváme na tu historii, mohli bychom jít ještě dál a třeba se dívat zle na Francouze, kteří ten socialismus vymysleli, protože konec konců jak Pol Pot, tak Deng Xiaoping, tak vlastně Ho Chi Minh a všichni otcové asijského socialismu studovali ve Francii. A to, jak ten průběh té ultralevé úchylky běžel v 60. a v 70. letech, to bylo skutečně děsivé, ale je to pryč a dneska už ty generace vlastně se na to dívají jinak. Pokud se týká třeba té zbylé Severní Koreje, tak tam je Čína sice jakýmsi patronem, na druhé straně je zase patronem, který umožňuje ta mezinárodní jednání mezi dalšími vlastně šesti světovými velmocemi. Takže ta úloha je vždycky v něčem negativní, v něčem pozitivní a nakonec korejský problém vznikl, protože se polarizoval problém mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. Kdyby tam nebyly ty dvě velmoci, tak by se to velmi záhy vyřešilo nějakou cestou, možná diktatury, která je potom přerostla. Já právě tím, jak jsem původně historik, tak se na ty věci dívám s méně emocema a nakonec emoce tady nepomohou. Ze spoustu věcí nesouhlasím, ale to je tak všechno, co s tím mohu dělat. Čili potom potraviny, to je velký problém, protože ta čínská spotřeba je tak obrovská, tak neuvěřitelná, že tam vzniká skutečně celá řada vlastně různého falšování potravin. Dokonce se objevila třeba neuvěřitelná falešná vejce, která rozklepnete, mají tam nějakou barvu a podobně. A nám to připadá jako neuvěřitelná, zbytečná věc, proč prostě vyrábět ze škrobu jakési falešné vejce, ale když si spočítáte, že ta země spotřebuje denně několik miliard vajec, tak už v tom poměru pár tisíc, desítek tisíc, 100 tisíců falešných vajec možná za to stojí, za to riziko, ale to je problém vlastně vždycky toho, jak ten systém funguje. A nakonec i u nás jsme měli nedávno vlastně problém, kdy se odhalilo, jak se tady vlastně zachází s lihem a co se s tím všechno děje. Takže s tím zápasí všechny země, je to vždycky jenom otázka, jak to nastavit. V Číně a všude byla vždycky diskuze, jestli člověk je vlastně od své podstaty špatný, nebo je dobrý, jenom mu chybí vzdělání. Pravda je asi vždycky někde uprostřed. A v Číně je v pedagogice vlastně vítězí ten, který tvrdí, že člověk je ve své podstatě dobrý, jenom potřebuje hodně vzdělání a kultivace. Ale z hlediska toho fungování státu se nakonec prosadil filozof Xunzi, který prohlásil, že člověk je špatný a je třeba ho příkazy a odměnami a vlastně zákazy a sankcemi donutit k tomu, aby se choval správně. Takže to je asi všechno, co bych k tomu řekl a poprosím další otázku. Prosím. Byla tady zmíněna nějaká ta nejrozšířenější náboženství. Já jsem slyšela, že mezi křesťanství patří mezi nejrozšířenější rostoucí menšinové náboženství, že snad podle nějakých neoficiálních odhadů je až 80 milionů lidí, co se hlásí ke křesťanství, což je snad 6% populace. A mě by zajímalo, jak je většinovou společností přijímáno tady tohleto rostoucí menšinové náboženství. Děkuji. Tak křesťanství se do Číny dostávalo už vlastně před 12, 13 lety prostřednictvím hedvábné stezky, pak opakovaně v různých vlnách v 16. 17. století za jezuitů. Moravští bratři tam nakonec také vykonali mnoho misionářských činů, ale nejvíce se prosadilo potom v 19. 20. století a po té zmíněné ultralevé úchylce se vlastně od 80. let vrací do Číny a ta procenta narůstají. Uvádělo se dříve několik procent, dneska se skutečně hovoří o tom čísle kolem 5%, což
u té téměř 1,4 miliardy je obrovské číslo. Křesťanství je svým charakterem, tou pokorou, láskou k bližnímu, je Číňanům nakonec blízké v tom, že i Konfucius hovoří o laskavé lidskosti, nicméně všechny ty civilizace s tím výrazem zachází trošku jinak, s tím termínem, takže proto třeba v Japonsku, kdy se šířilo křesťanství ve středověku, tak si to opravdu lidé spojovali trošku s jinými kontexty a to porozumění nebylo zřejmé. Dneska je svět víc otevřen a o křesťanství, hlavně novokřesťanství, tedy vlastně protestantství nebo ty moderní odnože jsou velice populární. Ve spoustě čínských městeček nebo dokonce vesnic už stojí kostelík, většinou velmi moderně postaven. A ta většinová populace se na to dívá v podstatě přátelsky, je to trošku trendová záležitost i mezi mladými, ale myslím si, že Číňané měli tradičně tu snášenlivost k náboženstvím velmi vysokou a dokonce měli sklon k tomu, že spojovali náboženství dohromady, takže historicky se objevila celá řada různých sekt a kultů, které přidávaly do tradičního buddhistického, taoistického myšlení i prvky křesťanství už v 19. století. Děkuji za dotaz. Další, prosím. Ty jsi nás tady přesvědčil, že jsi velice vzdělaná a univerzalistická osobnost, což já jsem docela hrdá, že absolvent Frýdlantského gymnázia dospěl až do takových výšin. A tak bych to trošku převedla do osobní roviny, protože my o tobě víme, že jsi synolog, etnolog, právník, tlumočník a já nevím co všechno, takže jestli bys nám třeba prozradil, co je tvoje srdeční záležitost, čemu by ses chtěl věnovat více, nebo jestli to opravdu univerzalisticky spojuješ. A druhá otázka je taková skoro přidrzlá, možná indiskrétní. Kupuješ výrobky s nápisem Made in China? Co je moje srdeční záležitost, zajímá mě vždycky ty kulturní rozdíly, vlastně jak se chová jiná civilizace, proč se tak chová, takže říká se tomu interkulturní diverzita, takové hrozné slovo, tak vlastně programy nebo lektorské programy tohohle charakteru mě velice baví a hrozně rád na to vytvářím různé školící materiály a pak interaktivní cvičení, protože dneska se všichni chtějí interaktivně cvičit. Takže ten jazyk, to tlumočení je velmi nezbytné, protože řada těch významů kulturních je vázána na jazyk. A bez jazyka ani to tajtí, vlastně to cvičení bez porozumění některým termínům není úplně srozumitelné, takže asi ta rozdílnost těch kultur, to je to, co mě zajímá, baví. A pak ta druhá otázka, já se snažím postupně teda být skromnější, takže vlastně člověk zjišťuje, že nepotřebuje tolik věcí k životu, i když tady na Moravě je zapotřebí hlavně dobré víno. A jinak výrobky Made in China jsou dneska tak rozšířené, že se s tím nedá nic dělat a když to není finální výrobek, tak je to polotovar nebo materiál, jelikož jsem vlastně skoro 20 let v tom procesu té komunikace kolem toho, tak už to vidím všude kolem sebe, ale výrobky nakupuji, včera jsem třeba nakoupil 3 octy a 3 sodové omáčky Made in China. Děkujeme. Další dotaz, prosím. Pane Vojta, bych se chtěl zeptat, měl těch otázek více. Jedna se týká vlastně čínského jazyka a zajímalo by mě, jak byste zhruba odhadl dobu, kterou člověk potřebuje, aby se naučil ten čínský jazyk, dejme tomu jako dospělý člověk, ne jako student, který má celou dobu vlastně má spoustu volného času. To je jedna otázka. Pak jsem se chtěl zeptat, jaké jsou perspektivy pro lidi, kteří čínštinu v České republice ovládají. Tady třeba na Moravě je více rozšířená vlastně
korejská spolupráce s korejské firmy. A třetí otázka, vlastně ten pohled zase z Číny na Českou republiku, vy se určitě setkáváte s mnoha lidmi, kteří tady chtějí například investovat, když mají nějaký investiční záměr. Zajímalo mě, jestli třeba o České republice už něco ví a jak vlastně Českou republiku vnímají, když se něco dozví. Asi tak to zhruba. Děkuji. Tak, že nezapoznámky poznámky skoro. Takže teda začnu možná od konce, co vědí Číňané o České republice. Ta tradice byla velice silná. V podstatě Češi vyučovali ve 20. letech oleomalbu, ve 30. letech už jezdili do Číny, pak ta společná socialistická historie to také propojila, nicméně už za první republiky se do Číny vyvážela hlavně strojní výroba. Dneska, když jsou v Číně populární pořád seriály z protijaponského odboje, tak tam často zazní výraz rozštěkal se český kulomet. Takže, protože čínská armáda nakoupila české kulomety, které byly velice uznávané, protože se nepřehřívaly, jako třeba japonské. A pak obrábějící stroje, boty, nákladní, vlastně dopravní technika, to všechno bylo velmi, velmi známo, ale jak se ten svět mění posledních 20 let, nastoupily počítače, lidi jsou víc introverti, vázaní na hlavně to internetové médium, tak ta znalost velice rychle utíká. Kdysi, když jsem přijel do Číny poprvé v roce 89, tak mě ještě v parcích zastavovali, odkud jsem, a povídali si a znali pražské a Dubček a dokonce spoustu mužů vždycky bavila politika, tak to poslouchali a zajímali se o řadu podobných věcí. Dneska mladí ty znalosti mají slabší, takže když řeknu Česká republika, oni neví, tak řeknu Jižní Afrika. Tím pádem vlastně to s těmi mladými uzavřu. A nicméně stále trvá spolupráce v té technické rovině a dá se říci, že pořád jsou strojírenské výrobky z České republiky do Číny vyváženy a pořád se tam držíme ve skle a v řadě takovýchto komodit. Tak, teď jsem trošku zapomněl na ty další body vaše otázky, jestli to připravám. Ještě jedna otázka zněla, jak vlastně délka studia čínštiny. Aha, čínský jazyk. Tam je většinou nejtěžší to první období, kdy ta absolutní neznalost čínštiny vlastně je velká výzva. Člověk se učí, trvá to zhruba půl roku, to první období, než překlene to základní nedorozumění. Pokud máte jazykové prostředí, pokud jste v Číně nebo mezi Číňany, tak to jde rychleji. Pokud se učíte v zahraničí, máte jenom jednoho lektora, kterého potkáváte občas, tak je to náročné a vyplatí se nazpaměť si pouštět kazety, nazpaměť opakovat, memorovat věty a těsná spojení, tak se nejlépe učí jazyk. A hlavně čínština má jednoduchou gramatiku, ale má obtížnou fonetiku, velice, je to tónový jazyk, a pak má obrovskou slovní zásobu. Takže my většinou známe maximálně tak tajfun, ping-pong a kung-pao, to je tak všechno, co máme v češtině z jazyka čínského. A takže musíme tu propast, vlastně překlenout nějakou znalostí, a to trvá ty prvních 6-12 měsíců. Pak už to je lepší a jakmile člověk si vytvoří tu základní slovní zásobu, tak je schopen se rychle učit, navazovat, kombinovat, a čínské znaky jsou hrozně zajímavé, je to prostě velká hra, protože je to pár set komponentů, které se skládají dohromady, kombinují se, nesou svůj význam, nesou svoje čtení a dá se to v tom najít. No a uplatnění je jako ve všem, pokud je člověk aktivní a věří si, tak se dostává příležitosti a musí na každou tu příležitost vždycky vynaložit nějaké úsilí a odvést nějaký výkon, a pak teda je to uplatnění dobré. Děkuji. Další dotaz, prosím, tady. Dobrý den, rád bych se zeptal, jestli jsou české komunity v těch největších čínských městech, jako je
Peking, Šanghaj nebo jiné. A pokud ano, tak kde jsou lokalizovány, hlavně si kolem konzulátu, velvyslanectví a tak dále. A pak bych se ještě zeptal, jestli se v takovém tom mezinárodním obchodním styku, nebo jestli se pořád tedy používají ty klasické znaky, nebo už je tam nějaký přechod k tomu pinínu. Děkuji. Tak česká komunita v Číně je poměrně málo početná. Přirozeně nejvíc Čechů je v Šanghaji, Hongkongu a Pekingu, ale jsou to komunity, které mají spíše desítky nežli stovky členů. Hodně tomu napomáhá třeba Škodovka, která v Číně vyrábí, vlastně pomáhá vyrábět licencovaná vozidla, takže to tam vyslala desítky lidí s rodinami. Ale pořád ta komunita je velice malá, to setkávání je spíše na bázi akcí konzulátu nebo takových těch československých spolků, kdy se spolu sejdou, sní večeři a pak se zase na měsíc nebo 2 rozejdou. Takže lidí je relativně málo, ale přibývá to a Češi jsou vždycky zdatní v technice a v technických řešeních, takže se vlastně často prosazují i do mezinárodních firm, které dneska v Číně hodně zhánějí zaměstnance, takže jsem potkal třeba experta, který vedl velkou americkou firmu vývoj her, tedy těch počítačových, které hrají většinou mladí a tak dále. Takže to je k té komunitě. Pardon, ta druhá část? Jestli je přechod k tomu pinínu v tom... Aha. Vlastně Číňané se pokoušeli od vzniku Čínské republiky zjednodušit písmo. Původně každý čínský znak měl až přes 20 tahů, takže se pokoušeli ty znaky nahradit abecedou. To se ukázalo jako neřešitelné, protože v čínštině je vysoký stupeň homonymie. Třeba slovo š může znamenat x výrazů. Pokud by se nepoužil znak, tak nejsme schopni u slov nebo dokonce i u krátkých vět poznat, o co se jedná, protože by nám splývala řada významů. Proto se nakonec ten Pinyin v roce 79 a 80 přijal jako mezinárodní pravidlo přepisu čínského znakového písma pro vědecké a publicistické účely. A Česká republika je signatářem, čili jsme ve vědeckých textech povinni to používat. A proto Číňané se učí čínštinu od 1. třídy a na základě toho Pinyinu, takže až do 4., 5. třídy mají řadu znaků vlastně přepsánou do latinky, do té transkripce Pinyin a díky tomu s tím umí pracovat. Ale to praktické využití není velké, jako v komunikaci. Tak prosím, další dotaz. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat ohledně té čínské medicíny, která je vlastně založena na tom vyhlazování různých živočišných druhů, jako jestli je pro ty bohaté, tím, že se těch druhů už nedá tolik ulovit, anebo jestli je dostupná i pro ty chudší Číňany. A potom mám ještě druhou otázku, jestli tam jsou takové ty velké továrny, kde opravdu pracují za tu hrstku rýže, anebo jestli už je to prostě zlepšené, že to není jako za té velké čínské kolektivizace. Tak ta otázka je asi spíš na to vyhlazování druhů, nežli na čínskou medicínu. Ne, jakože jestli je dostupná, ale takhle. Ta čínská medicína není založena na vyhlazování živočišných druhů, ale spíše na regulaci energie, toku energie v těle a někdy nám něco přebývá, někdy nám něco chybí. A ty čínské směsi většinou používají rostlinné, živočišné a nerostné tedy složky s tím, že pochopitelně jsou některé tradiční složky, které mají možná napůl mystický nebo mytologický charakter a to je třeba ten smutně proslulý roh vlastně nosorožce, nebo tedy pyžmo, anebo do čínské kuchyně žraločí ploutve, což je všechno velice nepříjemné. Čínská vláda tedy v rámci také zlepšování svého mezinárodního renomé tak velice potírá teď
to vlastně využívání jak žraločích ploutví, tak rohů. Nicméně to nejsou ty hlavní složky, jsou takové křiklavé složky a bohužel tedy ty živočišné druhy mají smůlu, že potkali tak početný národ. No ale doufujeme, že se myšlení lidí postupně změní a myslím si, že ty poslední 2 generace už určitě myslí úplně jinak, než lidé mysleli dříve a než jakým způsobem si cenili. Tak to je první otázka. A druhá byla? Ty továrny, jakože jestli jsou takové ty... Tak to odměňování v Číně je rovněž problém. Byla prokázána dětská práce, byla prokázána otrocká práce a vlastně je prokázáno využívání někdy nátlakových metod, vlastně vydírání při tom najímání pracovníků. Ale v roce 2008, 1. ledna, byl přijat nový zákoník práce, byly založeny tedy i arbitrážní soudy pracovně právních sporů při pracovních úřadech, které vlastně za poplatek 30 korun umožňují každému zaměstnanci podat vlastně tu arbitrážní žalobu na svého zaměstnavatele a pochopitelně veškeré ty aktivity, využívání dětské práce, otrocká práce, vydírání jsou protizákonné. Takže pokud je žalobce, bývá i soudce. Ale pochopitelně obrovská země, neuvěřitelné rozdíly, zaostalost oblastí a bída v těch oblastech, které jsou odříznuty, to nejsou jediné problémy, těch problémů je celá řada, třeba unášení mladých žen, nevěst do vesnic, které jsou někde v horách a podobně. O tom se točí filmy, o tom čínská publicistika nemlčí, ale ta země má skutečně 1,4 miliardy lidí. Řada z nich žije v odříznutých horách, kolem jsou stovky kilometrů pustiny. Takže tam se dějí věci, které bychom pochopitelně v českých městech nenašli. Další dotaz, prosím. Jo. Je známo, že v Šanghaji je jedna z prestižních světových univerzit. Chtěla bych se zeptat, jak se studuje českému studentovi na takové univerzitě a jak je to s anglickým jazykem v Číně. V Šanghaji jsou 2 takové prestižní, Jiao Tongdashi je vlastně původně dopravní, ta vznikla už v 19. století a pak univerzita Fudan, ale já jsem studoval v Pekingu a myslím si, že dneska je možnost studovat v Číně velice rozšířená. Je to na školách různé úrovně a já jsem zase zažil to studium v roce 89-90, tedy kdy ještě ta Čína se chovala velice tradičně, ještě nám v veřejných prostorách netopili, takže jsme na řadě přednášek seděli v kabátě a pochopitelně v teplých botách a ponožkách, protože bylo i v místnosti 10-11 stupňů. Ale jinak to čínské školství je založeno na trošku jiném vlastně klasifikačním systému. Dává se 100 bodů, prospěli od 60 nahoru, takže ta naše 1, 2, 3, 4 odpovídá vlastně 60 a 69, 70 a 79 a tak dále. Takže to většinou se hodnotí na základě písemné zkoušky testů, takže to hodnocení je přesnější. Konkurence mezi čínskými studenty je vyšší, protože těch uchazečů je obrovské množství a dobrých škol je jenom pár. Takže to celé je velký tlak. Čínské školství má dlouhodobě problém s tím, že hlavně u těch základních a středních škol dává zbytečně mnoho úkolů domácích. Takže ty děti jsou zavaleny vlastně cvičeními, domácími úkoly a v podstatě tráví často 2 až 3 hodiny denně u těch učebnic, aniž by se to nějak dramaticky projevilo. Mívají vynikající výsledky třeba v matematických olympiádách, ale to bývá tím, že mají ten drill, mají tu rutinu. Takže to je, a pak vlastní studium asi odpovídá tomu, jak člověk je na Čínu připraven
a do jaké se dostane komunity. Dneska je ta komunita už poměrně velice mezinárodní. Za našich časů si pamatuju, že studenti nikoli synologie, ti byli vždycky zvláštní, ale studenti třeba ekonomie, obor zahraniční ekonomie, což na konci 80. let ještě pořád bylo velice lukrativní, tak ti odmítli v Číně se trvat déle než půl roku a požádali vlastně školu, aby je vrátila zpátky, protože se jim tam vlastně nelíbilo a byli překvapení, že mi se tam líbí třeba. Děkuji. Další dotaz? Já bych asi se zeptal na potom ten téma. Chtěl bych se tady, jaká je možnost studia pro české občany, konkrétně středoškoláky po 4 letech studia čínštiny, pokračovat dál, ať v tom studiu, ať už tady v Tuzemsku, anebo teda přímo v Číně. Tak dneska je celá řada i výměnných programů, které jsou krátkodobější jako letní program, kdy zahraniční studenti, maturanti a podobně jezdí do Číny na tu kratší praxi, která je většinou nějaká sociální práce s mládeží, jazykové školení a podobně. Pak je možnost vlastně studovat jakousi výměnou za výuku cizího jazyka. A pak jsou vlastně i stipendia, která pochopitelně se dají získat od mezinárodních organizací nebo i přes vlastně přes český vzdělávací systém. No a nakonec je ta možnost jet vlastně na vlastní náklady studovat, což u některých škol nebývá tak nesmírně drahé a nedostupné, ale ideální varianta je třeba výuka angličtiny a na základě toho vlastně studovat zadarmo a mít nějaké podmínky na čínských školách. Některé univerzity, hlavně regionální, jsou proto otevřeny. Prosím další. Takže já bych se chtěla zeptat na sociální systém v Číně, jak to tam vypadá, taková normální průměrná rodina. Vím, že tam byla politika taková, že vlastně se preferovala rodina snad s jedním dítětem, že taky dívky se tam nějak jako nechtěly v rodinách. Takže na to jsem se chtěla teda zeptat, jak to tam vypadá dnes. Tak, demografický systém, tradičně ta kultura usedlých rolníků pracovala s tím, že musela mít syna, protože syn dědil tu polnost a vlastně staral se o rodiče, kteří byli na vejmínku. Pokud měli pouze dceru, tak ta dcera se vždycky vyvdala do jiné rodiny, zpravidla to byla jiná vesnice, někdy to bylo daleko a ta dcera se potom vracela jednou za rok domů. Takže u těch opravdu chudých rodin historicky to byl vždycky strašlivý problém a to vedlo prostě k tomu, že třeba opravdu ty bědné rodiny byly nuceny, když měly několik dětí, tak byly nuceny ty dcerky vlastně vyvdat jako takzvané dětské manželky, které odcházely už třeba v 9, 10, kdy byly schopné pracovat k rodině toho budoucího manžela, protože manželství se dohadovalo mezi rodinami a tam plnili roli jakési sice budoucí snachy, ale zároveň i pracovní síly. Takže to většinou neměli lehké a pochopitelně v 9-10 letech to pro to dítě muselo být hrozný šok. Takže a ty rodiče vlastně neměli venkovaní, kterých byla v Číně drtivá většina. Dneska z toho pohledu statistického je v Číně asi 60% venkovské populace, 40% městské populace, což je velice optimistické, protože ještě před 20-30 lety tam těch venkovanů bylo 80%. A celý venkov neměl žádné sociální důchodové zabezpečení, nýbrž se o ně starali jejich děti. Proto když se v roce 1978-9 přijala politika jednoho dítěte, aby se eliminoval nárůst obyvatel, tak vlastně ti referenti pro tu rodičovskou politiku byli ochotní přimhouřit oči na venkově, pokud se narodila těm venkovanům dcerka, tak vlastně
jim umožnili mít ještě jedno dítě, aby to zkusili, protože věděli, že ta dcerka se vyvdá a ti rodiče zůstanou na stará kolena nezaopatření. Čili je tady ta sociální rovina velice silná a rolníci vlastně mají teď náběh na jakési sociální zabezpečení až v poslední dekádě, protože i když ta Čína, tady vlastně byla zmínka, druhá nejsilnější, ona není druhá nejsilnější ekonomika, ale je druhá největší. Čína donedávna měla, celá obrovská Čína sílu jenom, nebo velikost jenom, řekněme, italské ekonomiky. A je to pořád rozvojová země, kde podle statistik OSN 150 milionů lidí žije pod hranicí chudoby. 8 až 10 milionů lidí nemá do dneška elektrický proud. Takže je to pořád rozvojová země, která zápasí s řadou problémů, ale postupně zavádí vlastně systém zdravotního pojištění vlastně z mest. Pokud má člověk zaměstnavatele, je ve městě, tak se odvádí 4 fondy. Je to pojištění vlastně v nezaměstnanosti, starobní důchod a zdravotní pojištění. Ten 4. fond je potom bytový fond, protože byty jsou nesmírně drahé v Číně v poměru k platu obyvatelstva. A proto na to stát dává hypotéku, která má nižší procentuální zase úročení 3% a nějakým způsobem řeší tuto otázku, ale ti zaměstnanci musí odvádět 4. a zaměstnavatele hlavně 4. fond, ten bytový. Ta otázka toho sociálního pojištění, zdravotního pojištění je velkým problémem v Číně, nicméně teď už se vlastně jsou nové zákony, které vlastně vytvářejí podmínky i pro starobní důchody venkovanů. Dříve to bylo jenom tak, že pouze sociální případy, které neměly nikoho, kdo by je živil, tak se mohli obrátit na úřad a úřad nenechal nikoho umřít hladem, ale pochopitelně ty částky, které mohl stát poskytnout, byly velice nízké, protože země prostě je chudá, jako plošně. A stalo je tam jedno dítě teda? Ne, došlo ke změnám. Postupně vlastně se ukázalo, že sice to řeší krátkodobě ten problém velké populace, nicméně dětí přibývalo na venkově, kde ti lidé mají nižší vzdělání, a ve městě, kde mají to vzdělání vyšší, jich to naopak všichni museli držet, protože za to byly pokuty a dokonce i postihy v postupu, třeba v práci, v kariérním postupu. Takže se ukázalo, že vlastně je tam hrozba někdy kolem roku 2030, že v Číně přibude obrovským způsobem důchodců, na které bude pracovat relativně málo lidí. Takže se postupně ta politika upravila na to, že v poslední dekádě, že 2 jedináčci, tedy rodiče, kteří jsou jedináčci, tak mohou mít 2 děti. A vlastně od loňského roku, od toho podzimního zasedání se rozhodlo, že stačí, když je jeden jedináček v páru a ta rodina může mít 2 děti. Čili je tam limitovaná politika jednoho dítěte. Jenom pro ujasnění, dříve etničtí Chanové, kterých je tam přes 90%, tak mohli mít pouze jedno dítě, ale těch 55 národnostních menšin mohlo mít 2 děti a pokud to byla menšina velmi málo početná, tak mohla mít 3 děti, protože ty pochopitelně demografii státu neohrozí. Já bych se chtěl zeptat Čína, fenomén čaje, to by možná mohlo zaznít dneska, a plagiátorství, průmyslové plagiátorství. Tak čaj to je na celý večer, nebo na týden, protože čaj vlastně je hezké, že botanicky Carl Linné to pojmenoval podle rodáka od někud od Brna, ta Camellia sinensis, čajovník čínský, vlastně Camellia je od Georga Kamela, což byl vlastně v 18. století Čech z Jižní Moravy, který se odstl na ostrově Luzon, filipínském ostrově, a tam přišel na tuhletu skupinu a podle něho je to pojmenováno, čili přestože se jmenoval tak zvláštně Kamel, psáno s K, tak proto Camellie, tedy celá ta čeleď je od něj. Čaj je v Číně znám
více než 2000 let, zpracovával se různě. Ta původní zpracování spíš směřovalo k tomu, že se z něho vytvářely z těch lístků, které se trhají vlastně křehké a mladé, protože ten starý čajový lístek už se mnohem hůř zpracovává a není zdaleka tak konzumovatelný jako ten mladý. Tak se dělaly cihly, bochánky a ten čaj se vlastně fermentoval. Fermentace po narušení listů dochází k tomu, že tam vlastně probíhá cosi jako kvašení, tedy fermentace. Ten čaj vlastně fermentuje buď zcela, tomu Číňané říkají červený čaj, my tomu říkáme černý čaj v Evropě. Pak je ještě varianta čaje, který jednou zfermentuje, pak se ještě jednou namočí, navlhčí a fermentuje po druhé, dvakrát fermentovaný čaj. Tomu říkají teprve Číňané černý čaj. U nás se mu říká typ puer a podobně. Takže máme červený a černý čaj, pak je zelený čaj, to je čaj nefermentovaný. U toho se pouze naruší povrch těch lístků, se nechá povadnout, vlastně mnutím se naruší povrch a pak se vysuší většinou vlastně horkým vzduchem nebo na plotně pražením při nižší teplotě 60-70 stupňů. Vzniká zelený čaj. Pak je čaj vlastně doslova modrozelený, polofermentovaný, kdy se tam nastartuje fermentace, ale hned se to tím tepelným zpracováním ukončí. Takže to máme čtvrtý druh čaje, pak je čaj bílý, to je nefermentovaný, některé vybrané druhy čaje. A poslední čaj žlutý, to je šestý druh, je vlastně tak trošku kompostovaný, ale ten se už dneska téměř nevidí. Takže čajů je v Číně obrovské množství, pěstuje se čaj od jižní Číny až téměř po jižní povodí žluté řeky a ta kultura je obrovská, jako je pití kávy, tak v Číně je celá řada způsobů, každý čaj se pije po svém, některý se přelévá vroucí vodou, to jsou ty fermentované čaje, některé se přelévají spíše tou vodou odraženou, která má 60-70 stupňů, to jsou zelené čaje a podobně. Některé čaje se jenom prolíjí v malé konvičce, jako když děláme kávu, espresso, tak vlastně ten polofermentovaný čaj, ten se dělá také prolítím, opakovaným prolítím těch čajových lístků a vzniká z toho velice silný nálev, který má v tom jižním jihočínském vedru podobný efekt jako ta káva, že člověka nabudí. A pak jsou třeba pastevecké čaje, dvakrát fermentované, které se často pijí ze solí, nebo dokonce s mlékem a solí, protože tam je obrovské kolísání teplot, v noci je -20 a v poledne je 40 stupňů a zvlášť Mongolové, Kazaši a podobně milují, Tibetané milují ten druh čaje a vlastně pije se často solený, ještě aby vlastně doplnilo těla sůl. Takže to je k čaji. Druhá otázka byla to plagiátorství průmyslové. Vždycky, když se to otvíralo v těch vyšších politických kruzích, tak se potvrzoval zájem to potlačit, problém kopírování. Ale Čína je svět obrovské konkurence. Většina té východní části Číny, svého pobřeží, je hrozně přelidněná a oni sami spolu bojují tak, že pokud je někde nějaká nová technologie, tak v zápětí odejde šéf inženýr a podobně a s místním podnikatelem založí podobnou fabriku. Takže když člověk hledá nějakou komoditu, nějaký výrobek, polotovar, tak většinou přijede do oblasti, kde je koncentrace jedné technologie a vyrábí to x podniků a vlastně tak trošku jeden kopíruje druhého. A v tom tvrdém konkurenčním boji to je vlastně nezbytné z hlediska právního. Hovoříme o patentu, to je jedinečné technické řešení, a pak hovoříme o průmyslovém vzoru, což je design, jak to vypadá, spíše než jak to funguje. A ten se chrání velice těžko, musí být něco specifického. A ta registrace, která se dělá na patenty a průmyslové vzory v Evropě, většinou nestačí a je zapotřebí si vlastně chránit ta své průmyslová práva registrací v Číně, která se potom dá provést. Takže to plagiátorství. Druhá rovina je ta velká chudoba některých oblastí, kde vlastně ty podniky, aby přežily, tak dělají, co mohou a
jedno z těch řešení je prostě přivést jakoukoliv technologii, jakýkoliv výrobek, o který je v zahraničí nebo na trhu zájem a vyrobit a prodat. A vlastně největším problémem současné Číny je sociální nerovnost. Je tam obrovská sociální nerovnost mezi velkými městy a venkovem a je tam obrovská armáda vlastně nezaměstnaných, krachujících podniků, z kterých najednou vypadne několik tisíc rodin bez zaopatření a pro tu oblast je to obrovský šok, nárast, náhlá potřeba peněz. A Čína celou dobu nejvíc tlumí právě ten sociální problém, který ta země má, protože je chudá, nestabilní, proto má vlastně podhodnocenou měnu, podporuje maximálně export a snaží se udržet. Takže já si myslím, že plagiátorství v tom, jak vypadá vlastně ten čínský konkurenční boj, jak vypadá chudoba některých oblastí a jak jsou závislí na exportu, že přirozeně bude přetrvávat ještě nějakou dobu a dá se proti tomu bojovat, ale je třeba pochopitelně zase vždycky vidět trošku dál než ti plagiátoři. Poslední dotaz, poprosím. Jestli můžu ještě jeden dotaz, tak já jsem se chtěl zeptat, je to takový dvojdotaz. Jedna otázka, jak podle vás Češi vnímají vlastně Čínu a Číňany na základě vlastně těch dotazů, které tady dneska padly. A druhá věc, zajímalo mě, jak hodnotíte zprávy vlastně médií o Číně a čínském světě vlastně tady u nás v České republice a v Evropě. Chtěl bych jenom k tomu vlastně říct, já jsem se ptal asi před půl rokem Tomáše Wetzlera, který je nebo byl zpravodajem České televize pro oblast Číny. Zda on si myslí, když neovládá čínský jazyk například, zda může podávat vlastně pravdivý obraz o té zemi. A on říkal, že je přesvědčen, že ano a popíral to prostě takovým docela děsivým argumentem, že většina novinářů, které on zná z západních zemí, ten čínský jazyk neumí taky, takže vlastně se spoléhají na informace zprostředkované. Děkuji. Z toho vyplývá, nevěřte médiím. Takže ta brána k tomu jazyku je pochopitelně náročná. No, můžete opakovat tu první otázku, pardon? Vnímání Čechů vlastně? To je právě vázáno na generaci, na životní zkušenosti. Já třeba jsem zachytil velmi zajímavou změnu s tím, jak se z Číny stala ekonomická velmoc někdy koncem 90. let, tak velmi prudce se zvýšila četnost vlastně návštěv na čínské velvyslanectví na různých akcích. Dříve tam chodili jenom etnologové a sinologové a podobně. A nakonec si ten obor jsme dělali, protože nás bavila ta kultura. A vlastně to uplatnění byl až ten druhý efekt. Dneska je to naopak, že se to velice prudce otočilo. Když tam člověk přijde na čínský státní svátek, tak žasne. Tam je přehlídka všech českých politiků a politických stran. Takže to je trošku trendová věc. Ten pohled rovněž se měnil od takového v 90. letech u nás byl ten pohled na Čínu hodně ovlivněn tím, jak jsme vlastně řešili tu svoji minulost, vlastně vypořádání se s sovětskou a komunistickou diktaturou u nás a to, že jsme pořádávali rovnítko mezi Sovětský svaz, vlastně ty naše historické zkušenosti a zkušenosti Asie. A je to velice složitá otázka, protože pro tu kolektivní Asii vlastně to socialistické učení může být v něčem navazující na jejich tradice. Pochopitelně hodně se toho nepovedlo, jak jsme o tom hovořili, ale žije se dál. A ten přelom skutečně nastal s tím, jak Čína v tom mezinárodním kontextu zesílila. Dneska se tam vlastně lidé téměř hrnou a ta ekonomika tomu vládne. Takže i ten pohled Čechů se mění na Čínu. Dřív to bylo spíše pro nadšence o čínskou kulturu, kteří měli rádi historii, taoismus, konfuciánství, různá čínská umění. A pak tam byla ta rovina toho osobního vztahu k těm
komunistickým diktaturám. Řada lidí se vypořádávala na každé takové besedě. Vždycky je tam vlastně nějaký emotivní projev někoho, kdo se s tím pořád ještě vypořádává. A pak je ta rovina pragmatická, ke které se dneska vlastně všichni blíží, a to je to, jakým způsobem to ovlivňuje náš život, jaká rizika to přináší a na druhé straně, jaké to přináší příležitosti. A ono je to jako ze vším v životě, vždycky to každé riziko současně je příležitost a naopak. Děkujeme za vaše dotazy, děkuji panu Vojtovi za to, že přijel k nám. Zatleskat. Děkuji vám, že jste přišli. Taky. Taky Čína je velká země a pan Vojta nějak tak předzvěděl, že asi nestihne všechno říct tady, takže napsal pro potřeby naše, že tady jste to psal pro toto setkání knihu, která se jmenuje Čínský svět. Takže pokud by vás zajímalo více, tak tamhle u stolku je možnost ji zakoupit. Pan Vojta vám ji rád podepíše. Děkujeme. A já nevím jak vy, ale já jsem hrdý na to, že máme tady takové významné a zajímavé rodáky. A jsem taky rád, že naším dalším hostem bude rodák ne z Frýdlantu, ale tady z našeho regionu. Bude to pan Karel Lobreis, 6násobný vítěz Rallye Paříž-Dakar. Takže 6. března jste všichni vítáni, pozvěte své přátelé a těším se zase na shledanou. Tak pěkný večer vám přeji.